Dobrý den. Dnes přijal mé pozvání k rozhovoru vývživový specialista Petr Havlíček, kterého tu srdečně vítám. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Marek. Petr Havlíček se zabývá zdravým životním stylem již přes 20 let. Byl konzultantem významných českých vrcholových sportovců, například Kateřiny Neumannové, Tomáše Dvořáka, Romana Šebrleho. V současné době je aktivní v centru Petra Havlíčka, kde pomáhá lidem řešit problémy s obezitou a nadváhou. Dále můžete znát Petra Havlíčka z pořadu Jste to, co jíte, kde působil jako odborný poradce při krocení nadváhy. Co byl vlastně tvoje motivace před těmi 20 lety, když začínáš vlastně s touhletou praxí? Já už jsem na to odpovídal mockrát a mockrát jsem o tom přemýšlel. A mně z toho vylezly dvě slova. A to byl komplex méněcennosti. Protože já jsem před těma, dejme tomu 25 lety, nebo možná ještě 27 lety, v nějakých těch 18 letech jsem byl takový to oplácaný, prsatý pubescento, jako téměř jako až bezpohlavní s brýlema. A jeden můj spolužák, když mě viděl ve sprše, nebo když jsem se převlíkal, tak říká, ty vole, tohle už v životě nezhubneš. A pro mě to bylo tak jako tak strašlivý, tahle ta věta, že jsem říkal, a to teda zhubnu, a ač jsem byl do té doby absolutní nesportovec a totální antitalent, tak jsem začal se sportem, který jsem říkal, že zvládnu úplně bez problému, navíc, že přináší výsledky za krátkou dobu a vypadá to, že člověk sportuje, byť téměř nesportuje, a to byla kulturistika. Takže jsem začal s kulturistikou, no a v té době si začal říkat, no ale to cvičení jenom 30%, ale 70% je výživa. Tak jsem se v tom začal trošku pídit, hrabat. A vlastně v té době jsem byl už na vysoké škole, tam jsme měli nějaké předměty, které se týkaly výživy lidí. No tak jsem říkal, asi by to nebylo špatný se v tom angažovat trošičku víc, tak jsem si začal shánět informace a měl jsem kliku, že jsem se seznámil s jedním americkým lékařem, to byl Čecho-Američan, který řešil výživu ve sportu. A on mi začal učit částečně a posílal mi ze států materiály, které vlastně v té době tam byly k dispozici. To byl rok někdy 92, 93. No a vlastně takhle to celé vzniklo. Takže já jsem začal napřed vlastně s výživou sportovců. Velmi rychle jsem začal vlastně krátce po absolutoriu, jsem začal spolupracovat s vrcholovými sportovci. No a vlastně lidé, kteří mají problémy, ať už s nadváhou nebo různé zdravotní komplikace, které souvisí s životním stylem, tak ty přišly až později vlastně s pořadem Jste to, co jíte. Což je nějakých 10 let zpátky. Aha. Takže minulost máme zodpovězenou, ale co tě žene teď, co tě motivuje vlastně v této chvíli k tomu, abys pomáhal těm lidem, abys ve svém centru nějakým způsobem působil na ty lidi? Tak samozřejmě je to moje práce, kterou dělám dlouho, ta práce mě baví, nicméně taková ta motivace ta zůstává pořád stejná. Zaprvé já i mý kolegové se v práci neustále učíme, čímž pádem je to pro nás zajímavé, protože ta výživa se pořád nějakým způsobem vyvíjí a někam se žene. Ale to druhé je, že my jsme všichni tam pochopili, že to není jenom o výživě, že to je o daleko více věcech. To znamená, to naše centrum není jenom o výživě, není jenom o lidech, kteří mají problémy s váhou, ale je to i třeba o lidech aktivních, o lidech, kteří jsou psychicky na dně, o lidech, kteří mají zdravotní komplikace, které vědí už, že si způsobili svým nezdravým životním stylem. A právě takovýto, když se tam objeví ten výsledek, že ten člověk dokáže ten svůj život změnit, dokáže ho mít lepší, než ho měl do této doby, tak to si myslím, že to je motivace, která je daleko lepší a větší než to finanční ohodnocení, který za to je. Super. Mně osobně v praxi, když přijdou lidi do mé poradny, se stává, že přijde člověk, ví přesně, co má dělat, ví přesně, má to načtené všecko, ví přesně, že by měl jíst tohleto, ale nedělá to. Odejde, napíše si čárku, že nějakým způsobem absolvoval tady tu konzultaci a tam to skončí. Chybí ta akce, to, aby začal vlastně nějakým způsobem žít zdravým životním stylem. V čem myslíš, že je ten zakopaný pes? Já si myslím, že si nemyslím, ale že to vím.
A to je v podstatě to, že ten člověk nemá sám sebe na prvním místě. On teď začal řešit to, že potřebuje prostě zhubnout, protože ho to v něčem omezuje, ať už třeba z pracovních nebo z estetických důvodů nebo zdravotních. Nicméně pořád tam není ten akcent na to já, na to, že se musím začít starat sám o sebe, protože pak ten život budu mít lepší. Jako řada lidí si myslí, že když zhubne, tak ty věci najednou se začnou skládat sami a ten život se jim vylepší, a ono to tak není, ono to musí být opačně. Napřed si člověk musí uvědomit sám sebe, musí si uvědomit, proč to vlastně dělá, za jakým účelem to dělá, a teprve potom má tu správnou motivaci a tu správnou vůli do toho s tím doopravdy něco udělat. To je na druhou stranu takové to, proč vlastně většina lidí, kteří se snaží zhubnout, nebo drtivá většina lidí, kteří se snaží zhubnout, tak proč jsou vlastně neúspěšní? Že oni se prostě teď najednou rozhodnou, že s tou váhou chtějí něco udělat. Takže jdou, pořídí si nebo koupí si nebo nechají si poradit s nějakou dietou nebo dietním programem, ten chvíli dodržují, zápětí je to přestane bavit, protože tady splátka, tamhle děti, tady něco kolem domu a tak dále, a sami na sebe zase zapomenou, to znamená i to jejich dietní snažení jde víceméně do pozadí. Takže bohužel ta statistika úspěšnosti těch lidí je velmi tristní, a proto vlastně biznis s hubnutím je nekonečný, a to je vlastně i jedna z věcí, proč my to vlastně děláme. Ne protože máme vlastně doživotní biznis, ale protože se snažíme to dělat úplně jinak. Nechceme zapadnout do takového toho kruhu všech těch ostatních, kteří píšou různé dietní plány na různých systémech, ať už je to Rostrava nebo Atkinsonova dieta nebo něco mezi tím, ale snažíme se s těmi lidmi pracovat tak, aby vlastně pochopili sami sebe, pochopili svoje tělo, jak funguje, pochopili svůj život a následně díky tomu mohli začít dělat ty změny, protože to jediné z našeho pohledu vede k úspěchu. Takže si myslíš, že vlastně úzce souvisí úspěch člověka a biznis vlastně s zdravým životním stylem. Je člověk úspěšnější, když nějakým způsobem zdravě jí? Tak já si myslím, že výkonnost člověka, ať už psychická nebo fyzická, závisí na řadě faktorů. A jedním z těch faktorů je pochopitelně i jídlo. Já si myslím, že řada lidí, kteří se pojí, ať už v biznise nebo ve výrobní sféře, tak si vyzkoušeli to, že když si dají lehčí oběd, tak se jim po něm daleko lépe pracuje. Když si dají takové to typicky české jídlo, tak jsou na 2-3 hodiny úplně mimo provoz. Protože je to tak zatíží a tak se jim změní poměry hormonů, tak se jim odkrví mozek, že nejsou schopni ten výkon podávat. To je věc číslo jedna. A druhá věc, to je vlastně z takového toho krátkodobého pohledu, a pak je tam ještě ten dlouhodobý aspekt, že člověk, který se blbě stravuje, ať už nedostatečným způsobem, nebo nekvalitně, nebo kombinací obojího, tak vlastně z hlediska dlouhodobého neustále ztrácí výkonnost. Aniž by si to uvědomoval, najednou si prostě ve 40, v 45 řekne, ježišmarja, já jsem toho ve 20 stihnul daleko víc, a neuvědomuje si to, ten fakt, že vlastně je opotřebený díky té zátěži, která není kompenzovaná adekvátním odpočinkem a správným jídlem. Co takový názor, slyšel jsem ho už asi před 20 lety od mého kolegy z práce, říkal, pojďme se teď nažrat, ve 40 nám to doktor zakáže. A dal si plný talíř nějakého jídla každý den a prostě takovým způsobem se cpal. Mně to připadá hrozně směšné, tato uvažování. Nejsme živí přece do 40 let, jsme živí ještě dál, že jo? Nebo chceme žít ještě dál. Já to ještě víc vykontruju, víc vyexcituju. Já ještě v době, kdy jsem dělal kulturistiku a bylo mi kolem těch 20 let, tak jsem slyšel názor kluka, kterýmu bylo 17, který se díval na tehdy někoho z těch ikon amerických a říká, za tohle stojí zemřít ve 30. Takže já si myslím, že člověk si prostě z toho dlouhodobého hlediska neuvědomuje. A tam ten zásadní problém je v tom, že tahle společnost, naše společnost vůbec není připravená na to pracovat sami se sebou a zaměřit se na prevenci. Protože u nás prevence se zatím ještě nepříliš vyplácí, protože pro spoustu lidí prevence znamená peníze, vydané peníze. Neuvědomí si to, že vlastně to řešení těch následků potom je bude stát možná daleko více, než jsou schopni si de facto uvědomit. Jo, že naše společnost je o tom, mám problém, jdu za doktorem, dostanu prášek, pojišťovna to zaplatí. Je to zadarmo. Ale neuvědomí si to, že díky všem těm nadváhám, nemocem, psychickým problémům
klesá výrazně jejich výkonnost, to znamená, stojí je to ve finále daleko více peněz, než kdyby se o sebe začali starat. A tahle ta mentalita a vlastně tohleto vnímání tady zatím není a bohužel nikdo ho nepodporuje. Ale to už jsme někde na politické a vládní úrovni, protože v podstatě, pokud jde o prevenci a systém zdravotní péče, tak to jsou věci, které asi my dva tady spolu nějak ovlivníme. Na závěr, myslíš si, že by vlastně zdravý životní styl nebo vůbec uchopení toho jídla už měli učit ve škole? Tak já si myslím, že to je naprostý základ. Jo. Už vlastně to dítě je organismus, který se vyvíjí, který roste, jsou na něj kladeny extrémně vysoké nároky, daleko větší než předtím. Jo, řada dospělých si vůbec neuvědomuje, že na to dítě klade mnohem víc, než klade sami na sebe. To zná to dítě. Jak jsem říkal, roste, vyvíjí se, učí se ve škole, učí se doma, mnohdy sportuje na poměrně výkonnostní nebo třeba i vrcholové úrovni. To znamená, i ty jeho nároky jako rostoucího, vyvíjícího se organismu zatěžovaného jsou mnohem vyšší, třeba v přepočtu na 1 kg, než u toho dospělého člověka. A to si myslím, že řadě rodičů vůbec nedochází, že to dítě by mělo být správně živené a že to, jaký mu dají základ, ať už se, co se týče třeba různých těch zvyků, návyků a tak dále, a nebo i kvality jídla, tak víceméně to dítě ovlivňuje potom i v jeho dospělosti a spoustu těch věcí je schopno to dítě potom předávat dál. Takže já se nezřídka setkávám s tím, že dnešní 20-30tníci de facto vůbec nemají žádné stravovací návyky, vůbec nemají povědomí o jídle, protože v době, kdy oni vyrůstali, to nikdo neřešil. Protože tady byl v podstatě ten divoký rozvoj fast foodů a stravování se jakéhokoliv, hlavně když toho bylo hodně a bylo to za málo peněz. Díky. Tak to byl Petr Havlíček, výživový specialista. Já mu moc děkuju, že tady přišel, že moje pozvání přijal a těším se na další spolupráci. Díky. Děkuju. Ahoj. Ahoj.